Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítám vás u dalšího dílu ze seriálu recenzí na tanky ve hře World of Tanks. Dnes se vám chci přiblížit jeden prémiový šestkový stroj, konkrétně americký M4A3E8 Fury, takže Easy 8 Fury verze. Tenhle ten stroj jste mohli vidět také ve známém americkém snímku Železná srdce. No a tenhle ten stroj je k dispozici čas od času v shopu za reálné peníze. Je to někde kolem 500 korun, ale většinou se třeba prodává ještě s nějakým třeba 30 dny prémka a podobně. Rozhodně z hlediska toho, jak vypadá ten 3D model, jako moc pěkné, to se jako vyvedlo. Rozhodně, co vás musí zajímat, tak to je dělo. 128 mm se základní municí, což si nebudeme nalhávat nic, protože 128 mm se základní municí, to je bída a patříte k tomu nejhoršímu, no, k té spodní čtvrtině těch šestkových medek. 177 na goldu to vylepšuje, ale rozhodně jsou zase střední tanky šestkové, které jsou na tom s prémiovou municí lépe. Tady je docela blbé to, že vy máte 115 alfů, což je spíš alfička, už i ta šestková metka mají lepší hodnotu, nebo lepší poškození na výstřel a k tomu 2800 kreditů u prémiové munice, kterou zkrátka budete muset používat, protože jezdíte i proti jenom 8 a tam i z boku byste s některými stroji typu Defender měli zásadní problémy. A i tak ono, i tou prémiovou munici můžete mít. No a 2800 kreditů, to znamená, že já jsem si tady vlepil 16 kousků APCerek a i tak to není málo, ale myslím si, že těch 15 prostě byste asi vozit měli, ono vzhledem k té kadenci střelby velmi rychle se toho dokážete to střeliva zbavit. 2,78 setin sekundy je doba nabíjení se 100% posádkou bratry ve zbraně nabijákem bez žrádla, bez ventilace, což vám dává nějaký 2500 poškození za minutu. Tenhle ten stroj má poškození za minutu nějaké 3/4 nejlepší na týru 6 mezi středními tanky. To znamená, právě na to poškození za minutu se tenhle ten stroj hraje. Na tom on stojí, nebo s tím stojí a padá, prostě na tom je založen. Vy rozhodně, když stojíte proti Furymu a máte třeba také papírový tank, rozhodně nechcete si s ním vyměňovat damage. Třeba nakonec vítězíte, ale bude vás to stát hrozně moc hápek. No a sklopení děla minus 10 stupňů, super, 25 stupňů je zdvih děla, opět super hodnota. Čas zaměření, myslím si, že není to nějak jako problém, je to takový průměr, vidíte, že já tady mám 2,16 sekundy se s tou už posádkou a se stavíkem, takže ten čas zaměření je, si myslím, že odpovídající tomu, co byste asi na něčem takovém u těch amerických středáků čekali. Přesnost, zase není to nějaké extra přesné, ale vy máte to DPMko, znovu vystřelíte, znovu třeba netrefíte a můžete nabíjet zase a zase, takže nakonec trefíte. Co je horší, tak to je, ne, tak to je počet hápek, ani tak ještě ne, jako spíše pancíř. Ten nemáte 64 mm zepředu, 64 je to i na podvozku. Skutečně tady tenhle ten stroj je lehké sousto pro všechny, včetně artin, nebo scoutů, nebo derpů. I když je pravda, že s těmi hečky většinou to nějak blbě dostanu z jejich pohledu třeba za 150, jakože to není penetrace, ale samozřejmě stát se to může. Z toho vyplývá, co tenhle ten stroj není určený do boje, do přední linie, boj zblízka, to se tomhle stroji rozhodně nelíbí, naopak to se líbí nepřátelům. Pohyblivost, je to všechno, ale ti šermeni nejsou moc rychlí, takže nějakých 41 až 42 km za hodinu maximálka směrem vpřed, 18 směrem vzad. Na nějaká místa se dostanete v pohodě, ale jsou prostě pozice, do kterých si jako první určitě nenajdete, typu doly, kopec, na to můžete zapomenout. Musíte to hrát trošku s rozmyslem, dívat se
co se na minimapě kde spotlo, nevyjíždět jen tak někam, protože může se stát, že se z té pozice prostě nevyhrabete. Co je určitě super, tak to je otáčení korby, takže tenhle ten stroj 50 stupňů za sekundu, to je opravdu super, takže si vás jen tak něco neutočí. Vy jste směrem vpřed, směrem vzad pomalý, ale to otáčení u tohohle stroje je opravdu pěkné. Když třeba treknete nějakou KV1, tak už si dokážete o ní bez problému postarat. Ještě dohled 370 metrů základu, což je hodnota fajn, na šestku žádný problém, já jsem to tady vybustil ještě pomocí posádky, bratři ve zbrani, 100% posádka, ostříží zrak a prostorová představivost plus ještě optika, samozřejmě můžete ještě přidat ventilaci, už teď, ale i bez té ventilace a bez žrádla 439 metrů dohled za pohybu, což znamená, že si valnou část toho, co se skrývá proti vám na týru 5 a 6 spotnete. Samozřejmě 7, 8 tam už mají lepší posádky a větší dohledy, ale je to, myslím si, že naprosto hodnota, se kterou byste měli být spokojeni. Spotřební doplňky, klasická trojice, to znamená opravanecká sada, lékárnička a automatický hasičák. K tomu hasičáku asi tolik hoříte. Fury, nevím, jestli jsem měl já tak smůlo na to, ale tenhle ten stroj jako motor jsem ani tak nějak často nedostával nebo poškozené dělo, ne, ale hořel jsem. Rozhodně si to sami vyzkoušejte bez hasičáku, s hasičákem. Myslím si, že pokud budete mít štěstí, tak třeba hořet nebudete a bude vám to takhle stačit, nevím. Každopádně náboje, těch máte také dostatek, nebo granáty, těch máte dostatek, munice je opravdu v pěkném množství i přes tu vaší kadenci střelby. Už jsem zmínil, že mám tady těch 16 abecerek, skutečně po těch 15 bych asi nešel, protože ta penetrace s tou základní municí není zkrátka dobrá. Ale samozřejmě, když budete střílet s tou základní municí, 96 kreditů za výstřel, to si můžete dovolit rozstřelovat baráčky, blindit různě, rozhodně doporučuji s tímhle strojem blindit, samozřejmě s tou základní municí. Vybavení také, už jsem to naťuknul, abych měl větší dohled, mám tady optiku, abych ještě vybustil to poškození za minutu, tak tady mám nabiják a mám tady stabík. Zcela jistě je legitimní přemýšlet o vylepšeném otočném mechanismu, dozajista, stejně tak ventilace. Já jsem si přece jenom chtěl trošku svítit, abych odhaloval nepřátel, abych měl případně spotting damage, prostě asistenci a z toho měl víc expů a víc kreditu. Ale je to určitě na vás, je možná ta varianta místo stabíku otoční mechanismus, místo nabijáku dát otoční mechanismus. Ono zase o tolik vám to neklesne, ta doba nabíjení, ale říkal jsem si, když už něco má ten stroj perfektní, tak mu pomoci, aby to měl opravdu na té nejvyšší úrovni. Členů posádky máte celkem 5, takže je to opravdu velký turnus. No a velitel určitě žárovka, všichni bratři ve zbrani, všichni opravy, všichni maskování. Určitě střelec, kde chcete primární cíl a především kanonýra, protože zasypete nepřítele tou kadencí střelby a díky tomu poškodíte moduly a díky tomu budete různě nepřátelé zapalovat, dávat jim munice a zase z toho zkrátka profitovat vy i váš tým. Všechno ostatní už je navíc, ale všimněte si, že já tady mám hašení, ale nemám to ještě na celé posádce, takže až to budu mít, tak pak si třeba mohu tady zablbnout s prémiovým žrádelkem, do té doby zkrátka hasičák nutnost. Je to sice šestka a papírová, takže ukazovat si nějaký 3D model tohle stroje nedává až tak smysl, ale přece jenom chtěl jsem na jednu věc poukázat, samozřejmě takhle zepředu skutečně všude papírové, tady až na tuhle tu část, ale to není to důležité, co jsem chtěl říci. Ten gunmantlet přece jenom, vidíte, že máte tam někde 170-180 mm efektivního pancíře, to znamená, že tady tím něco odrazit můžete a přece jenom tady vás nejčastěji bude nepřítel trefovat. Takže ne, že by se to dalo hrát úplně na věž, ale proti těm týrům 5 a 6, když schováte celý ten podvozek, tak se můžete dočkat nějakého milého překvapení. V rámci recenze také nás čeká tradiční porovnání. Nakonec, než abych tady dával nějaké Cromwelly Berlin nebo
Rudyho T3485M. Pojďme si to srovnat se stroji, se kterými spousta z nás právě Furyho by porovnávala, to znamená americký Thunderbolt a britský Firefly. Tyhle ty stroje, myslím si, že také hodně lidem se pletou, ono se není čemu divit, ty stroje jsou si hodně podobné, alespoň tedy minimálně vzhledem. Pojďme tedy na to, vidíte, že poškození za minutu má Fury nejlepší, jednoznačně nejlepší, kdo by to byl řekl, ale je tomu tak a právě na to poškození za minutu to skutečně musíte hrát, znovu to opakuju. No, penetrace se základní municí, Thunderbolt je na to úplně stejně, protože má stejné dělo, ale podívejte se na Firefly, 171 mm se základní municí, to je prostě paráda, i na tom Goldu je to brutální a navíc dává za 150 poškození. Pojďme trošku dál, pojďme na počet munice, vidíte, že to je naprosto srovnatelné. Ta ústěvá rychlost, to jsem zapomněl říci, v garáži Fury 792 metrů za sekundu, stejné Thunderbolt, no Firefly 884, ale pořád se nemá čím chlubit, je to hluboko pod tisícovkou metrů za sekundu, takže trefovat něco na dálku, něco pohyblivého, to vás bude stát možná někdy nervy, ale tak třeba to dostanete do ruky a jakž takž vám to půjde, ale nějaké ty Lynxe a AMDčka, na to si nechejte zajít chuť. Pojďme na chování děla. Fury 2.21, ten čas zaměření, vidíte, že Thunderbolt i Firefly jsou na tom lépe. Jako Fury, proto také tam jsem na ten tank namontoval ten stabík, protože přece jenom potřebuje to, chce to trošku mít poslušnější to dělo, právě proto, abyste to DPM-ko mohli dokonale využít. Přesnost 0.38, přece jenom o něco horší než konkurence, sice ochlup, ale zase dává vám to nějaký obrázek. Co se týká zdvihu děla 25 stupňů, 25 a 22, Firefly je na tom nejhůře, ale zase ten rozdíl není nějaký markantní. V čem rozhodně vynikáte právě oproti Fireflyovi, tak 10 stupňů skupiny děla, stejně jako Thunderbolt, tam je jednoznačně vítězství právě na straně Američanů. Mobilita, opět ty stroje jsou si hodně podobné, protože maximálka 41,8, 42, 40,2, to ani nepoznáte. Všechno je to takové šermenovsky pomalé, směrem vzad je to také úplně stejné. Ten přepočet, počet koní na tunu, sice Fury je na tom nejlépe, ale jako nejlépe mezi nepohyblivými, takže zase je potřeba to zařadit nebo zasadit do kontextu a zkrátka počítat s tím, že Fury, ani Thunderbolt, ani Firefly nejsou žádné formule. No a ještě musíme se věnovat také pancíři, který vypadá následovně, jak už jsme si řekli v garáži, těch 63 zepředu, jak na té korbě, tak na té věži, je skutečně bídné. Thunderbolt, ten na tu věž to hrát může, Firefly je to také papírové, takže ty stroje rozhodně se hrají jako podpůrné tanky zezadu, z dálky obtěžovat nepřítele, anebo zkrátka hrát to jako support, to určitě těmhle těm strojům svědčí. No a pak ještě dohled, všechny ty tři stroje 370 metrů, takže když si to vezmeme, Fury poškození za minutu, Thunderbolt ten pancíř má a pak máte Firefly, který je tak na pomezí těchhle z těch dvou. Začneme na mapě dálnice, jinak si všimněte tady, že já jsem jel stejně jako ty heviny a oni dojeli na to místo zhruba ve stejný moment jako já, to jenom k té mobilitě. Skutečně často se nedostanete z nějakých pozic pak pryč, takže musíte velmi vážit, kam si najedete. Pojďme se teď už věnovat bitvě jako takové. Víte, že moje domněnka, že Artina bude o mě mít zájem, se zakládala na reálných základech. Už to tady do mě jedna chtěla vyklepnout. Já jsem tam se pokoušel trefovat a podařilo se to párkrát tu T-52, ale rozsvítil jsem se, přece jenom není to úplně neviditelné metko. A tři artiny, to je velké nebezpečí. Takže já tady budu jistit ten střed. Navíc nikdo tady z našich nejel, takže myslím, že je rozumné, než si tamhle třeba z VK3601H, které má 1320 HPček, než si s ním prostě vyměňovat tu damage, tak rozhodně lepší z dálky.
Pokud by tam samozřejmě byl menší počet těch tanků, tak bych tam mohl přicmrdávat těm našim heavinám, ale v takovém případě skutečně musíte velmi vážit, kam najedete, protože stejně tak jak já jsem byl na začátku stejně tak rychlý jako naše heaviny, tak v případě nepřátelského týmu by to bylo to samé. Já už bych jim neujel. Čekám, co bude, jestli se něco spotne, zkouším využívat toho svého dohledu, ale zatím se tady nic moc neukazuje, bohužel ani na to VKčko nevidím, ta kaverna SK, ta je tam za barákem. Je to taková ta standardní úvodní nuda, která se ale velmi rychle zvrtne i v nějakou tu akci. Chvilku počkejte, tady VKčko doměřuju, vidíte, že to doměřování a ta přesnost něco vám to prostě zabere, něco netrefíte, to je úplně normální s tím dělem. Není to vyloženě stroj, který by trefil každou. To VKčko je tam bohužel za tím sloupem nebo za tou zítkou a já mu to tam dám jednou, dvakrát, teď už to není potřeba, typ ho dodělal. No ale to naše město nevypadá vůbec dobře, nepřátel je tam více. Bohužel naše KV2 i VKčko už jsou dávno v pánu. Tak super čafí, zase nechám to doměřit, protože bez toho doměření to fungovat úplně nebude. A ani s tím doměřením je to přece jenom 526 metrů a já tady střílím se šestkou. To zase musíte to brát prostě s rezervou, ale po druhé jsem toho super čafího trefil, znovu už tedy ne. Třeba ten Cromwell ještě rozsvítí, ale jak já vidím ty naše, tak já budu muset vzít brzy roha, ještě toho super čafího zkusím jednou poškádlit. Nevyšlo to, tak znova. Tentokrát to vyšlo a doufám, že ještě tu jednu ránu mu dám. Výborně, trefil jsem skauta. Bohužel Cromwell Berlin už za to zaplatil také životem, takže bohužel je to 3-7 a musím jet rozhodně dál, protože potřebuju si nepřátelé držet na distanc. Vidíte, že Artina už po mně pálí, takže to je něco, co nemohu podporovat svou přítomností, takže jedu ještě dál. Bohužel Artina se tady neschovává a to je samozřejmě velmi, velmi špatné pro ní i pro náš tým, protože asi brzo bude v garáži. Ono Hápek už má nepřítel o hodně více, takže tady je to spíš o tom udělat mu co největší škody. To by musel extra špatně zahrát, nějak to najíždět tady po jednom, aby jsme je tady vyřídili. Uvidíme, co moje dělo na to, jak bude poslouchat, jak ne. Ještě na tu 44, jestli skutečně nechci zajet někam, řekněme na to A7-8, tak VKčko, jednu tam plácnu, snažím se, aby neměl vůbec šanci mě tady trefit. Tak kaverna SK, bohužel Artina už mi to vysvětluje, kaverna SK jsem jenom treknul. Víte, že ten koláč je pak obrovský, ale trefil jsem ještě jednu, výborně. Teď se mi despotla ta kaverna SK, což je docela sranda, protože na takovou vzdálenost nevím. No ale dobrá, další rána, ještě bych chtěl dodělat tu kamenesku, ale bohužel už se nedaří. Artina také moc nepomohla, nebo spíš vůbec nepomohla. Tady ještě další kávečko, tentokrát 85. Dám mu tam jednou, vidíte, že jsem i něco cinknul. To poškození za minutu je na mé straně, perfektní, bohužel tady už TPčko si pro mě jelo a teď už bohužel neprostřeluji, ale nevadí, je to hodně pak rychlá bitva, už po těch 2-3 minutách, kdy se nic nedělo, tak najednou se to celé rozsypalo, ale i takové jsou ty bitvy na šestkách. Výsledková tabulka, samozřejmě byla to porážka na dálnici bez nějaké medaile, ale 1613 poškození, první M-ko, jasně, ale i přesto, jaká to byla vlastně bída bitva, tak dokážete si nastřílet s tím Furym, ale chce to držet opravdu si odstup od nepřátel, jakmile k vám přijedou, tak viděli jste, že je to už pak rychlé, tam jsem třeba ještě docela se štěstím tu kaverna SQ cinknul, ale tak říkal jsem v garáži nebo u toho 3D modelu, že na tu věž, když vám trefí ten Gunmantlet, tak tam je jediné místo, kde to může cinknout a na těch 5-6 ta věž vás může tak pade na pade udržet ve hře, což se nakonec stalo. Škoda, mohly tam být ještě takové 2-3 trefy navíc, už by z toho byly pomalu 2000 a to je také fajn. Nakonec nějakých 28 000 kreditů čistého. Fury, neřekl bych, že je to úplně
oslíčku otřese, že by vám vydělával kredity prostě po nějakých Tatrovkách, to určitě ne, ale své si odvede. Samozřejmě, když budete střílet ten gol, tak už je to horší. Druhá bitva, tentokrát už sedmičky, méně Artin, ale přece jenom jedna tady je. Pozice pro mě, která je jasná, Fury, z dálky trefovat, z dálky prudit, z dálky otravovat, případně využít to sklopení děla, to jsem chtěl říct. Ale vidíte, že náš tým žádnou aktivitu nějakou moc nevyvíjí, takže já tady jako šestka, papírová šestka, nemohu rozhodně doufat v to, že by mě někdo někde podpořil, kdybych jel někam na Ačkou linii sám, v žádném případě. V žádném případě bych to pak nemohl přežít a s žádným kvalitním výsledkem bych se nesetkal. Vaše opravdu role je supportit váš tým a pokud váš tým předvádí nějakou kvalitní hru, tak můžete mu k tomu pomoci, respektive můžete svým supportem třeba zabránit nějakému nepřátelskému útoku. To všechno můžete. Ale rozhodně to není stroj právě jako třeba 3485MK a nebo konec konců i ten Cromwell Berlin, kteří mohou za určitých okolností třeba i v takovém matchmakingu jít více dopředu. To vy prostě nemůžete, vy nemáte tu mobilitu jako Cromwell, vy nemáte pancíř a kvalitní gun jako má třeba to M-ko. Tak tady se mohlo nechat doměřit, pravda. 451 metrů, no, nakonec to vyšlo. Jedno poškození z ISK, ale dobrá, kill mám dva killy, takže alespoň takhle nějak zbavuju své spojence nepřátelských děl. No ale jestliže váš tým nevyvíjí žádnou aktivitu, tak pro vás je to strašně těžké. Jak jsem říkal, jste support tank, vy nadálku můžete střílet, ale ne nikde sami. Takže když váš tým prostě se na to vykálí, tak vy s tím mnoho neuděláte. Takže nezbývalo, než počkat, jak si nepřítel najde, jestli se najde na úplného jantara nebo ne. Bohužel třeba KV3 tady úplně takhle na openu, žádný problém s tím nemá ISK tamhle. Takže opravdu je to složité. Tady máme M-ko, které kempí vyloženě u báze. Já mohu opravdu jenom nabídnout to DPM-ko a to dělo, jak vidíte, úplně není na to stavěné, abyste na takovouhle vzdálenost opakovaně trefovali. Tam jsem spotnul to bisko, já jsem nechtěl do něj střílet, říkám si, když jsem ho spotnul, možná mě spotne taky. Rychle zajíždím, rychle, v případě Furio úplně rychle ne, ale alespoň jsem ho jednou trefil, bohužel nikdo se ke mně nepřidal, takže spotting damage žádný z toho nemám. No, říkal jsem si, když už je nepřítel tady takhle drzí jako to bisko, tak bych měl zajet dál na ty duny. Předpokládám, že ten Emil z toho východu, z té káčkové linie nebude pušovat, takže pojedu zpátky tady na tu dunu, budu mít velký rozhled, možná něco spotnu a když ne, tak minimálně budu moci podporovat své spojence. Možná to Sutterville tam něco spotne na tom prostředku, nevím, jestli to bylo Sutterville, ale vidíte, že na to sučko rozbím si tam ty baráky, můžu si to dovolit, protože těch nábojů mám hromadu, stojí málo, myslím tady tu základní munici, takže neustále tam budu posílat jeden náboj za druhým. Ono se tam to sučko nakonec ukáže, výborně ukázalo se, bohužel těch baráků je tam celá řada, bisko, pořád nic, takže zase se věnuju tomu sučku, posílám tam jednu, druhou, už to tam pomalu odkrývám, ale bohužel, ještě jednu, cinkla, nedá se nic dělat, IKVčko, výborně, papírového něco, to chcete, přece jenom pořád musíte počítat s tím, že máte tu penetraci se základní municí opravdu velmi, velmi slabou, těch 128 mm, to opravdu kolikrát spíše nepřítele rozesměje, ani nenaštve. Tak, zase to IKVčko, bohužel nic, tamhle bisko, pojďme, trefuju konečně ještě takový put damage, tentokrát netrefu, ještě jednu mu tam pošlu, jako zázrakem to necinklo, ale 95, to jsme prostě u toho malá alfa a malá průbojnost. Tak už jsem čekal, že ten Francouz se pohne, ale zastavil se, pak už jsem ho netrefil, nebo trefil špatně. Máte strašnou spoustu pokusů, ale na takovouhle vzdálenost prostě nepočítejte, že to dělo vás bude nějak extra poslouchat. Naopak, Cromwell, jedna rána, dobrá, konečně za 125, to si nechám líbit, kéž by to bylo takhle pokaždé, ale to se nestane. Zase, snažím se udržovat nějaký distanc od nepřátel, ale už je to těžké, už se to tam valí a
ale samozřejmě Super Hellcat tím nepohrdnu, tamto M-ko, nevyšlo to, Super Hellcat další, přece jenom to chcete takovýhle papírák trefovat. Ještě se ho snažím nabejtit, což se povedlo, ale už mi to k ničemu moc není. No a teď už na mě najíždí Cromwell, ale to je vlastně dobře, protože nepřátelé už to mají v pohodě vyhrané, takže já si tady s ním vyměním damage. Budu doufat, že ne, třeba každou probije, anebo trefí, tak jak se stalo, ještě se zamotal s tou 43, výborně. Ještě jednu do 43 pošlu, výborně pošlu a teď už prostě se s tím nic dělat nedalo. Výsledková tabulka k pouštní řece. Tankista třetí třídy opět bez medaile a opět porážka. Ale nenechte se tím úplně zmást, že by tenhle ten stroj byl nucen jenom sklízet porážky. To určitě ne, strašně ale je závislý na týmu. Nakonec vidíte, že jsem svou kůži neprodal lacino, že velmi práce, no velmi HPček stálo nepřítele, hlavně teda toho Cromwella, než se ke mně dostal a než mě vlastně dostal a poslal do garáže. 2047 poškození, 3 kg 543 base expu v sedmičkách, kde jsme prostě prohráli, dostali jsme, jak se říká, na zadek, tak ten Fury dokáže. Nesmíte ale najíždět někam opravdu na hlupáky. Musíte si být vědomi, že sami nikam jezdit nemáte. Stejně tak, že rychlost nemáte na to, abyste se dostávali do výhodných pozic. A to je, bych řekl, daleko jako horší věc. 42 výstřelů, 24 zásahů, ano, bylo to hodně na dálku, takže tomu se dále co zprominout. I přesto ukázalo to dělo, že kolikrát umí opravdu netrefit, takže musíte doměřovat. Nakonec nějakých 26 000 kreditů výdělek. Říkám, ten výdělek, nemyslím si, že by Fury byl nějak nabušený moneymaker, creditmaker, to určitě ne. Jsou rozhodně stroje, které i na těch šestých týrech vydělávají lépe, když to srovnám třeba s typem 64, nemůžu si pomoct, ale dobře, je to scout, nebudeme to dál takhle porovnávat. Fury, viděli jste to nejpodstatnější, nejste rychlí, dělo je poslušné jenom do nějaké vzdálenosti 200-250 metrů, pak už je to jenom na kadenci střelby. Máte skvělé DPMko, nablízko, viděli jste Cromwella, prostě jsem rozsekal. Určitě i ten Super Hellcat si to nedal za rámeček, to všechno je fajn, ale potřebujete mít ten tým, protože vy jste support toho týmu. Jestliže vám někdo nesvítí, jestliže vám tým zůstane za kempen, no tak těžko se pro vás najde nějaké poškození, ale tak alespoň na konci, když máte ty hápka, můžete dobře vytradit, protože v drtivé většině případů vy vytradíte vždycky pro vás dobře. Sklopení děla máte, na tu věž něco málo cinknout můžete, spíše tiery 5-6, jinak moc bych od tohohle nečekal. Fury, zajímavé vozítko, spíše mě zaujalo tím vzhledem. To dělo jako je fajn, ale ta průbojnost prostě je fakt bídná. Já bych tomu prominul i to poškození na výstřel, ale prostě ta penetrace je bídná ve spojení s tím, že to dělo neúplně poslouchá. Je to stroj takový, jako že pokud máte rádi Shermany, tak si určitě tenhle stroj pořídíte, budete spokojeni. Pokud nějak zvlášť, tak jsou tady určitě schopnější střední tanky na šestém týru, které bych raději doporučil, než právě Furyho. Tohle to je, řekněme, spíše taková sběratelsko-fanouškovská záležitost. Určitě ale dá se s ním nastřílet, není to žádná katastrofa, ale zkrátka ta konkurence je ještě výš. Takže to je všechno, díky moc za pozornost a samozřejmě, ještě abych nezapomněl, děkuju Vápnovi za to, že mi tenhle ten stroj poslal a díky tomu jsem mohl provést vás tímhle strojem a uskutečnit tuhletu recenzi. Takže ještě jednou díky moc, vám děkuju za to, že jste se podívali na tuhle recenzi, pokud pro vás byla zajímavá, pokud se vám líbila, tak můžete samozřejmě jako vždy zanechat like, zazdílet toto video, případně odběr mému kanálu se zvonkem, ať vám žádné video neuteče. Tak jo, díky moc, mějte se a já se budu těšit u dalších recenzí, replayů a návodu z vodka.